A nabral jsem si pár zlatých jablíček. Už vidím, že věci tu budu nechávat, ale vezmu si... Jo, jinak kdyby si mi nesmazal předtím ten inventář, tak jsme mohli rozkopat to a vzít, vybrat ten ty zlatý ty jablíčky. No, ale to stejně nesmíš. To už řeklo lidí. No a zapomněl, ty můžeš všechno. Jo, jo. Proč mám si přezdívku respekt, že? Že všichni nevážej. Já, já. Protože jsem vše uměl a všechno jsem přitom rozbil. Ty už jsi dole? Jo. Šikovnej míla. Ale kde je východ, to nevím. A v tom případě nejsi úplně dole, protože já ho okamžitě našel. Jsem ve vodě už. Tak počkej, já tam přitrolím za tebou, jen co to... Jo, ty jsi tamhle teprve. Ty nejsi úplně dole. Jsem kde teda. Tam jsou takový úžasný kroužky. Ty máš vedle sebe takovej zelený tu půst. Tady jo, už jde dolů. Jo, tak v tom případě. Už jsi dole nebo ne? Teďko někam padám. Jo, tady je tubus. Kroužku dolů. Tak, už jsem dole. Jinak, až tady půjdeš po těch pressure platech, tak se rozsvícej. Co? No. Ty máš night vision, co? Jo. Aha. Já ne, naštěstí, takže... Tady ty jdeš po pressure platech a ono se tu rozsvěcí. Co to zase po mě hážeš? Prázdní lahvičky. Dragon's my boy. Blbej nápad. Zkusím to obskočit. Do pavučiny. To je nemožný se trefit, ne? Jo, hlavně nic nevidím vůbec. Já jsem tam. Hele, je varianta, že se to dá očítat. Congratulations, probably you took really hard way. Nevím, co to je napsaný. Hele, pickaxe, meč a tohle. To si beru. Ty jsi tam dolů spadnul do té vody nebo kam? Ne, já jsem spadnul tady do pavučiny. Tím tubusem? Jo. V tom případě to nemáš ještě ani za sebou. Jehle, teď je drak. No nepovídej. A já to obskákávám, ale víš. Jasně, nebejt tohohle bloku, už jsem dole. Netref, netref. Jasně, trefil jsem zase zub. Portní mě. Jo. Uh-oh. Jasně, hej, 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 hej. Počkej, něco hodím, chytej. Hej, kam jsi všechno vzal? Ty jsi to všechno ukradl, ne? No. Dej mi ten meč. Proč? Nebo aspoň krumpik. Dej mi ten pickaxe. Dej mi pike, hej, já nechci furt sbírat ty golden boty. Evolution of adventure map. Čili můžu dát tohle, jestli chceš. Jasně. Neměl bys ještě jeden diamant, dva sticky a crafting table? Mám jenom potion of healing. Škoda. Tak to není vlna. Hele, já to přežil. Ty možná. Ne, já si nedal set. Milo, popneš mě? Hodně díky. Ty už jsi vyraboval v čestce, co tam nebylo, ty? To tam nic nebylo právě. Ha. Nahoře něco je tady nade mnou.
A tam právě nesebral. Může břík. Ježiš, mi to teďka strašně laguje. Tak jo, no dobře. Věrová databáze byla aktualizována, to jsme nechtěli, ale jinak dobrý. Proč se aktualizuje avastiácká databáze tak často? Věc tom turče k čemu? Musíš dole nebo ne? You can keep my special boost, happy dropping. Put in on diamond block, kde je diamond block? Tady. Kde? Tady. Takže tam chci dát to. Tady? Jo. Tady ho máš? You can need redstone torch. Pozor. Dobrý, tak můžeme jít dál. Jo. Jen se vyčistím invent. Co umí dělat? Pressure plate. Tak. Teď jsem tam mal skočil. Tak co tady, co tady je? I love watching people put a hit the ground. Akorát, že fakt, jak to mám skočit? Já možná vím. Tak takhle. Míla, protože mě no, jsem zase u draka. Čekej, já se skočím. Pak se skakej ty, on se střídá. Jo, skoč na toho, na sněhuláka. Jo, už ho vidím. No tak k tomu tady je. Dík. Milé. Mouth of the Kraken. Chalaker. O co to bylo? Já vůbec nevím, ale jsem tu schovanej. Ne, radši na kraji nepůjdu. A dej proč? Já jsem to přežil. Jsi cheater. Jsem dole. Ježíš mi už z těch songů z Mafie 2 hrabe. Wá! Yes. Hele, čestka. Jestli bude brát. Yes! Take mass complaints and fill my custom adventure offer. The drawing is drop is... nevím co to je. King's Contrivance. Jo, tak už vím, kam skákat. Hele, villager, co prodáváš nic moc, padej. U nějakých kolejí. Sakra, ono se to nečetlo. Tady není minecart. Jak to, že tu není minecart? Čel jsem moc. Ne. Tak co už jdeš? Já jsem skoro hotovou tu další mapu. Tady tu? Na který jsme nebo? No teď on tuhle tu už jsem hotová, ta další. Tak já jsem vykrádal v čestce, víš, takže. Ale ty věci pro tebe jsem nebral. Tvoje vina. Ty nebudeš mít komplet brnko. Tak to zkusím.